Přeji vám krásné sobotní ráno. Dneska jsem se vydal opět na tesák tady na Bludné, protože poslední dobou docela hodně pršelo a my tady ve Zlíně v okolí nemáme docela skoro žádný vodopády nebo kaskády pěkné, kromě tady na Bludném, takže jsem toho využil. Snažil jsem se, když tak jsem ještě zastavil na určitém místě tady na tesáku s pohledem na Hostýn, jestli to nebude zajímavé, ale nebyla mlha, nebyly mraky. Světlo by mohlo být jako zajímavé, ale bez mlhy, bez mraků to není úplně ončo, takže jsem se ani nesnažil, protože v minulosti jsem docela udělal pěknou fotografii, ze které mám velikou radost právě toho desáku. A pokud se nebudou nějaké podobné nebo lepší podmínky, tak nemá cenu, abych tam šel. Ale já jsem záměrně jel sem tady na to Bludné, protože je tady docela hodně vody, hodně padá, hodně teče, takže se z toho snažím využívat. Ale co bude dnešním tématem? Chtěl bych se zaměřit na focus stacking a na jeden marginální, strašně důležitý problém, který jsem já osobně, nebo chybu, s kterou jsem já osobně dělal a se kterou bych se chtěl s vámi podělit, abyste se toho i vyvarovali do budoucna. Protože pokud nejste úplně skvělí lidi, kteří pracujete s Photoshopem a máte pero a podobně na tom počítači, tak nemůžete nikdy dosáhnout dostatečného focus stackingu, aby to bylo všechno ostré od popředí až po pozadí, s tím, že aby tam nebyly některé části rozmazané a tak dále. Takže pokud vás to zajímá, tak nebudeme se zdržovat a pojďme hned na první fotografii. Mám tady připravenou první kompozici, ale jak jsem říkal na úvodu, tak bych se chtěl trošku zaměřit na focus stacking, který si tady můžeme krásně názorně ukázat a můžeme si ukázat i vlastně problémy, které by se mohly, nebo si říct aspoň ty problémy, které by se mohly nastat při tom, když ten focus stacking děláme a potom vlastně v postprocesu se nám nemusí podařit to dobře spojit. Teda pokud neumíte dobře s tím pracovat manuálně a kreslit a tak dále, nemáte tu tušku a podobně, což velice pomáhá, ale tou myší a tak dále, to je docela těžké. Takže, když se podíváme na tu kompozici, kterou teď mám nastavenou, tak vidíte, že tady mám vodu, která mi tady krásně teče, tady pěkným obloukem. Zase snažil jsem se tam najít nějakou diagonálu, která by mohla být zajímavá, která by vlastně mohla téct tady od prostředka, dostávat se na tu levou stranu a stáčet se tady do té pravé spodní části, což si myslím, že v té fotce vypadá zajímavějc, než kdyby jsme to měli jenom prostě rovné, nebo kdyby to bylo diagonálně, co se týče z vrchu dolů nebo ze spodu nahoru a tak dál. Je to v pořádku, ale když tam máme nějaké víc těch zatáček a podobně, těch křivek, tak to může vypadat mnohem zajímavějc a v té fotce to dodá takovou lepší náladu, lepší dynamiku. Tady jsem se snažil ještě využít vlastně tady tu kládu, která se mi spojuje tady s tím předním tady kamenem nebo tady tím balvanem a zase se mi to stáčí, snažil jsem se to, ať se to zase stáčí takhle dolů do té části. Tady na té pravé straně toho moc není, tam není nic, co by bylo zajímavého, je to takové prázdné, to mi tam docela mrzí, ale tady na vrchu ono zase to rozlišení není úplně dostatečné, ale tady na vrchu se mi líbí tady to zelené a tak dál. Chtěl jsem tam dostat nějaké kapradí, chtěl jsem tam dostat nějaké listy, větve a tak dál, ale problém je v tom, že fouká a fouká tak, že já to prostě nedokážu, i když tady hlavně v lese, kdy je tady tma, tak nedokážu to vyfotit tak, aby tam bylo, abych to měl všechno ostré, protože hlavně když budeme dělat focus stacking nebo expoziční bracketing, tak prostě budeme mít problém v tom, že si to bude hýbat a když budeme dávat více snímků dohromady, kde je různý pohyb, tak to nikdy nemůžeme dát, tak to prostě nepůjde.
Takže proto jsem se snažil se tady těm kapradím a různým listům a tak dám vyvarovat, nebo co nejvíc vyvarovat. Nechal jsem je trošku dál, protože tam to vadit nebude. Protože používám širokouhlý objektiv, takže to, co je blíž, je větší, to, co je dál, je menší. Takže tam nějaké kapradí, které tam bude maličké a bude se hýbat, tak to vůbec nevadí, ono se to dá potom aj lehce odstranit. A jak jsem říkal, snažil jsem se toho hlavně to tam toho moc nedávat, a když jo, tak prostě tak, aby to nějak nevadilo. No. Musel jsem dělat focus stacking, nebo musím dělat focus stacking, protože jsem tady docela blízko, mám tady ty skaliska, dejme tomu, tak půl metru od sebe a vlastně to, co je potom dál, tady vlastně po levé straně to mám, dalo by se říct, tak 20-30 cm od sebe, tady toto je půl metru ode mě, takže když zaostřím sem, tak tohle všechno ostatní bude rozmazané. Na druhou stranu, když zaostřím sem, tak zase toto všechno popředí bude rozmazané. Takže jsem udělal raději 3 snímky, s tím, že jsem zaostřil tady, tady a tady. Tady tohle, když jsem zaostřil sem, tak už mi to zajistilo při clonu F8, že bude ostré a tady to vzadu. Použil jsem odclonutý F8, protože tady není moc světla, takže když jsem tam měl F11, tak už mi to dávalo 30 vteřin a nechci tam už to dávat nějaký časovač nebo podobně. Takže jsem to zaostřil na F8, tak abych tam měl 20 vteřin a ještě jsem to dal jsem v korekci expozice o plus žádná celá 7, tak abych vlastně tady tuhle vodu měl rozmazanou, nebo pardon, abych měl přeexponovanou a to všechno ostatní, aby bylo všechno ostatní, aby bylo pěkně exponované. Takže jsem tam dal plus těch žádná celá 7. Tady nemusím mít vůbec strach s focus stackingem, protože nic mi tam nepřekrývá. To je velký problém v tom, že řada lidí, i já jsem s tím byl, jsem se pořád díval, proč to prostě nejde a snažil jsem se furt něco vymýšlet, ale nešlo to. Protože když budete mít, dejme tomu, vepředu tady nějaké kapradí, které vám bude zasahovat do té vody nebo do nějaké další části, takže v popředí budete mít kapradí, bude to mít krásně zaostřené a to pozadí zatím bude rozostřené a pak uděláte druhou fotku, kde vlastně to kapradí v popředí budete mít rozostřené a to vzadu další část budete mít zaostřené, tak ten počítač, ani Photoshop, ani Luminar Neo, ani Zoner Photo Studio vůbec a nějaké další programy vám to prostě nedají, protože tam vždycky bude kolem toho kapradí, které bude ostré, tak a budete chtít tam dát ostré i to pozadí, tak vždycky tam bude něco rozmazané, protože tam jsou takové malé detaily, takové malé škvírky s tím, že to tam bude prosvítat a bude to rozostřené. Takže proto se snažte vyvarovat toho, aby vám nějaké něco popředí překrývalo něco v pozadí, které je rozmazané. Takže je lepší to rozvrstvit tak, abyste měli, aby bylo vlastně tady nám vlastně nic nepřekrývá. Tady vidíme, že tady máme šutr a všechno nám to tady tak pěkně navazuje a nepřekrývá to vůbec nic, takže s tím potom ten počítač si s tím dokáže potom poradit. Špatné nohy, pardon. Si s tím dokáže potom poradit, že vám to pěkně poskládá. Tohle je velký prostě problém v tom, že se snažíme dávat úplně všechno od popředí po pozadí, aby bylo ostré, ale nesmí se to překrývat. Pokud se to bude překrývat, tak nikdy nedosáhneme toho, aby ten focus stacking vyšel. Pokud, jak jsem říkal, nejste zruční potom ve Photoshopu, že to tam pěkně tuškou nebo něčím, nebo jestli umíte dobře pracovat s myší, že to tam prostě nějak vykreslíte a tak dál, ale mě to zabírá strašně moc času a většinou to není moc dobrý úspěch, takže tohle je prostě problém, který se může stát, když budete pracovat s focus stackingem a budete chtít, abyste měli všechno ostré, ale to popředí vám bude překrývat to pozadí. Takže
nebo tu zadní část, nebo tu střední a nebo a zadní část. To potom prostě bude strašný problém to vymaskovat. Takže se snažte dávat do popředí tak ty objekty, které se prostě nepřekrývají s tím pozadím, a takhle to prostě rozvrstvit na různé části, tak aby vlastně tam byly, aby se tam měli, aby se to nepřekrývalo, aby jsme to potom mohli krásně poskládat. No a potom další fotky, které jsem udělal, tak jsem měl nasazený předtím polarizační filtr, to se jmenuje F8 plus žádná celá 7, pak jsem odstranil polarizační filtr a dal jsem tam clonu F5.6, dal jsem to na ISO 400 a podexponoval jsem to o minus 1,3, takže tady tohle všechno bylo krásně exponované, ta voda, všechno ostatní bylo tmavé, jenom ta voda, potom to vymaskuju, to už není žádný problém, v jakémkoliv programu to můžete vymaskovat, ty části, které potřebujete, aby tam byl detail, aby tam nebyl bílý závoj, ale aby tam byl detail. Takže tohle už je taková standardní věc, kterou vždycky vykládám, když fotím vodopády, ale ještě jsem se nikdy nezmínil o problematice focus stackingu a tady si myslím, že to je velice důležité se zaměřit na to, aby když hodíme ten focus stacking, tak aby popředí nepřekrývalo vlastně to pozadí, aby to bylo pěkně rozvrstvené na určité části. Takže já doufám, že ta fotka vyšla a pokud ano, tak se na ní můžeme podívat právě teď. No jak se říká, tak nemáme odcházet hned po první fotce. Už jsem to po několikáté už opakoval v jiných videích, že když vyfotíme fotku na výšku nebo na šířku, tak to máme otočit a vyfotit to na výšku, protože tahle kompozice se měly být mnohem víc než ta předchozí. Je to takové jednodušší a tím, že to máme na výšku, tak jsme tam dostali víc, mnohem víc popředí a máme tam víc takové linie. Takže když se podíváme na tu fotku, tak teď můžete vidět, jak to mám namyšlené. Zase to rozlišení nebo ten rozměr toho videa je trošku odlišný než ta samotná fotka, ale vidíte, že se snažím. Je to velice jednoduchá fotka. Úplně jsem odstranil nějak ty boky, kde je hodně toho kapradí a těch listů a tak dál, které se prostě ve větru hýbou a je to prostě těžké, hlavně v takovém světle, které skoro vůbec není. Je tady docela tma v tom lese, tak je to komplikované to vyfotit tak, aby to bylo všechno ostré. Musel bych hodně nabombit ISO a dávat malou clonu a všechno bych si musel s tím poradit, možná použít i nějaké světlo z mobilu nebo tak, abych prostě ty jednotlivé části potom měl pěkně ostré, ale vyvaroval jsem se toho, nechávám to tak, že to chci zjednodušit. Proto jsem to dal i na tu výšku a myslím si, že teďkom to vypadá mnohem zajímavějc. Když se tady podíváme, tak vlastně tady nám začíná tady ta kaskáda, nebo nám tady padá voda, je to trošku z výšky, ale tím, že máme širokouhlý objektiv, je to dál, tak prostě se to nám to zmenšilo, takže to nevypadá tak mohutné, jako když se na to dívám teďkom, že by to mohlo vypadat jako zajímavě. Ale co se mi tady líbí, tak je vlastně tady ta linie, tady ta linie, která vede až vlastně sem dolů, tady teče taky dolů, tady se to střetává ta voda a vlastně mám tady tento kámen, který
je v popředí, který tam dávám jako dominantní, a kolem něho se tady obtáčí vlastně ta voda, což se mně velice líbí, a já to potom budu dávat dohromady tu fotku, aby to bylo úplně všechno ostré, od popředí až po pozadí, takže zase používám focus stacking a používám tu svoji techniku na to, abych správně vyfotil ten vodopád a abych to měl pěkně exponované, aby tam neměl zase nějaký závoj a tak dál. Nebudeme si zase o tom vykládat, protože bych to zbytečně prodlužoval, už jsem se o tom zmínil v předchozí části té videa. Teďko jenom jsem vám chtěl ukázat, že není nutné vždycky odcházet z toho místa. Lepší je si ještě podívat náhodou, jestli třeba ta kompozice nebude lepší z jiného úhlu, nebo jestli nebude lepší otočena. Já jediné, co jsem udělal, že jsem ten fotoaparát otočil, trošku jsem ho natočil dolů, což je taky docela zajímavá informace, protože když vlastně mi ten fotoaparát, pardon, trošku nohy mě zlobí, když mi ten fotoaparát natočit, dáme na výšku, a nemáme ho přímo rovně, ale dáme ho trošku dolů, tak vlastně nám ten objektiv, jak máme, tak zejména u těch širokouhlých objektivů, tak ta zadní část se nám z ničeho nic zvětší. Ono, já možná nemám dostatečně širokouhlý objektiv, ale u těch víc širokouhlých, když ten fotoaparát nakloníte, tak se vám zvětší vlastně to, co je po okrajích vzadu, tak se vám zvětší a jako kdyby trošku přiblíží. Já to možná zkusím teďko vám taky ukázat, že když to tady takhle narovnám, no možná to u toho mého není tak dostatečně vidět, ale je vyzkoušené, ne mnou, ale jinými odbornými fotografy, že když natočíme fotoaparát, nemáme ho rovně, ale natočíme ho trošku dolů, tak to, co je na vrchu, to, co je v pozadí a je na vrchu, tak se nám zvětší. Což nevím, jestli funguje u mého fotoaparátu, můžete vyzkoušet vy doma, nebo když budete někde ve městě, nebo mi napište do komentáře, jestli vám to funguje, nefunguje, jestli s tím máte nějaké zkušenosti a tak dál, ale co jsem se tak díval na jiné fotografii, kteří takhle fotí a dělají podobné vlogy, tak mi ukazovali přímo ve videu, jak vlastně to natočení má velký vliv na tu perspektivu té fotografie a vlastně se nám zvětší určitá část toho snímku. No, nebudeme zdržovat, budeme se ještě podívat tady dolů. Já jsem začal tady na vrchu, ale budeme se podívat ještě dolů a já doufám, že tady tahle fotka vyšla taky. A když ano, tak se na ní můžeme podívat právě teď. Co to vlastně focus stacking je? No, nebudu tady zavádět do nějaké teorie nebo podobně. No, důležité je, že když chceme vyfotit fotku, která je od popředí až po pozadí ostrá, ale máme něco v popředí hodně, hodně blízko a něco v pozadí hodně, hodně daleko, tak to, co je blíž, tak nebude nikdy ostré, když zaostříme dozadu, anebo naopak, když zaostříme dopředu, tak nikdy nebude ostré to, co je vzadu. Takže se budeme snažit dělat různé snímky s různou ostrostí, takže zaostříme, první snímek uděláme s tím, že zaostříme do popředí, potom někde doprostřed, druhý snímek, třetí snímek, někde třeba vzadu, v pozadí. Záleží na tom, jak máme blízko ten objektiv od různých těch částí té fotografie. A uděláme tolik snímků s různou ostrostí nebo s různým místem, kde zaostříme, tak, abychom měli všechno ostré. A potom přijdeme domů k počítači a dáme to vlastně dohromady potom přes funkci ve Photoshopu nebo v Luminárneo nebo podobně. A vlastně počítač nám automaticky tyhle fotky poskládá dohromady a všechno, co automaticky
no, asi umělou inteligencí najde ty místa, která jsou nejostřejší, a potom to všechno skloubí do jednoho snímku a máme vlastně fotku krásně ostrou od popředí až po pozadí. Ale musíme si tam vyvarovat určitých problémů, protože když budeme něčím překrývat popředí, pozadím a tak dál, tak se může stát, že to úplně nebude vončo. Takže tohle je focus stacking, aspoň takhle laicky řečeno, nebudu vám to říkat úplně teoreticky, laicky, doufám, že jste to z toho pochopili. Důležité je mít všechno od popředí po pozadí ostré s tím, že děláme různé snímky. No a pokud máte bezrcadlovku, nějakou teďkom novější, tak ten focus stacking je zabudovaný přímo v tom fotoaparátu, takže si tam stačí nastavit a nemusíte dělat několik snímků, ten fotoaparát vám ty snímky udělá automaticky sám a pak vám to automaticky hned taky poskládá. Takže tohle je zjednodušení pro bezrcadlovkáře, no ale my co nemáme bezrcadlovku nebo nemáme tam tu funkci, která automaticky udělá několik snímků a vlastně nám to všechno vyfotí od popředí po pozadí, tak si musíme vystačit manuálem tím, že děláme různé snímky a potom v počítači to dáváme nahromady. Takže to je podle mého názoru focus stacking a teď se pojďme podívat rychle na nějakou fotku. Tak doufám, že jsem vidět. Musím říct, že je super si vozit v autě gumáky, protože takhle můžete stát ve vodě a pokud máte nějaké dobré, jako mám já v Decathlonu, tak oni jako to není žádný sponsoring, ale já můžu stát klidně ve vodě a není mi zima na nohy. Mám je suché, mám je v teple, je to dobré a mám to vyzkoušené, že i v zimě to funguje. Když budete mít teplé ponožky, tak můžete stát taky v tom ve vodě. No a pak důležité, na co je důležité ještě nezapomenout, když budeme fotit takhle vodopády a tak dál, tak berte si sebou nějaký hadřík. Nejlépe na objektivy nebo na brýle nebo podobně, tohle jsou na brýle. Tohle hadřík na brýle, dívejte, jak je malý, ale poslouží mi úplně skvěle, protože já si takhle můžu vždycky utřít ten objektiv, protože tady ta voda stříká přede mnou a samozřejmě je to potom nepříjemné, když to nemáme utřené, máme tam kaňky, takže nám to potom dělá neplechy a horko těžko se potom zbavujeme v postprocesu toho těch kaněk a té fotografii, no. Je to problematické. No, potom ještě s čím mám jako velký problém, ale to je možná problém prostě u tady toho fotoaparátu nebo u zrcadlovek obecně. Špatně se mě dívá přes ten zadní displej na to, když zaostřuji. Hlavně, když je málo světla, tak ten displej ukazuje to všechno takové tmavé a je to takové hodně rozostřené, i když by to mělo být tmavé, ta ostré, tak je také rozostřené a není to úplně košer. Takže to používám, přepnu se do videa a snažím se to všechno manuálně zaostřit přes video. Když to mám správně zaostřené, hodím to zpátky do na fotografický režim a můžu krásně fotit. Takhle to budu, ale když dám ten focus stacking, tak takhle to musím dělat třikrát, čtyřikrát za sebou, že se vždycky, když dělám jeden snímek, tak se musím přehodit zpátky do videa, musím to zase přeostřit a zase se přehodit zpátky do toho, do fotografického režimu. Potom ještě, když mám polarizační filtr, tak je nejlepší ho sundat, protože když ho tam máme, tak je to všechno tmavší. Tím, že ho sundáme, máme světlejší scénu a musíme potom je možné to krásně zaostřit. No a když to máme zaostřené, tak zase nasadíme polarizák, musíme otočit tak, aby jsme to měli odstranili všechny ty odlesky a tak dál a dostali tam tu saturaci a máme snímek. No. Takže teď jsem si našel další kompozici. Neříkám, že by měla být úplně nějaká super, trošku jsem tady zápojil
zápolil s tím fotoaparátem a s tím stativem, že jsem to tady dával dopředu, dozadu, do boku, nahoru, dolů a tak dál, až jsem našel něco, co by mohlo být zajímavé. Já neříkám, že to je úplně super, protože pro mě by bylo lepší úplně nejvíc, kdybych tady mohl dát do popředí tady to kapradí. Ale protože si to hýbe větrem a za druhé mi to překrývá určité ty části, tak když bych dal focus stacking, tak bych to nedostal. Nedostal bych tam tu ostrost toho kapradí a tady toho pozadí okolí. Ale tohle je super, tohle jsem hledal, nebo hledám vždycky, když jdu fotit v lese nebo nějaké vodopády, protože to je úplná pecka. Má to úplně jiný kontrast, dostane vám to úplně něco super zajímavého do toho popředí. Takhle, když se na to podíváme, tak jak to mám já, tak mám tam krásné linie, všechno se mi tam líbí, mám tam diagonály, mám tam linie, všechny se mi to stáčí a tak dál. Ale chybí tam něco zajímavého tady, protože je to takové hodně tmavé, je to takové, ok, je to zelené, jsou tady mechy, ale není to úplně perfektní. Tohle by vyskočilo, to kapradí by vyskočilo, ale zase musíme si říct, budu se tady trápit s tím snímkem, který potom nevyjde, protože vím, že nevyjde, anebo si radši tady najdu kompozici, se kterou můžu pracovat úplně v klidu a vyjde mi bez problému. Takže jak zase vidíte, já tady nemám žádný problém s tím, abych dal focus stacking. Mám to pěkně rozvrstvené, takže když zaostřím sem a udělám ty jednotlivé ty snímky, 3-4 snímky, tak nebudu mít potom problém v postprocesu ten focus stacking poskládat dohromady. No a já se potom po tom postprocesu budu hlavně hodně hrát s těmi stíny a světly. OK, tohle je standard, to tam prostě budu muset nějak vymaskovat a tak dál, ale s čím si budu hrát, tak se budu snažit do těchto částí, do této hrany, navrch dostat více světla, abych zase udělal kontrast mezi touhle částí a touhle částí, která je úplně tmavá, ale úplně. Potom se budu snažit zase udělat nějaké kontrasty, nějaké světla, stíny a tak dál mezi sebou tady na této části. Takže si s tím budu hrát, budu se snažit, aby nejvíc vyskočila hlavně tady ta voda. Mně se to líbí, je to krásné diagonálně, ještě se to tak, tam nějak stáčí. Škoda jenom, že není vidět tady tahle část, protože ta by se mi velice líbila. Uvidím, jak to bude potom vypadat v editaci, ale předpokládám, že potom odstraním tohle a tuhle část možná taky odstraním nějakým retušovacím nástrojem, který najdu v Luminar Neos, který používám při úpravě fotografie, ale budu se snažit to tak nějak, tam nějak zapojit. Zase musíme se podívat, že tahle část je taková prázdná, ale vidíme, že tady máme silnou část a tady máme silnou část, takže ono se nám to tak trošku vyvažuje, ale tady to je trošku prázdné, takže tam budeme zase potřebovat dostat, jak říkám, ten kontrast, a budeme si muset pohrát ze světlí, ze stíny a tak dál. No a jinak jako fotka OK, neříkám, že je úplně superficial, ale když do toho dostaneme nějaké to světlo a trošku si s tím pohráme tom procesu, tak si myslím, že by ta fotka mohla být zajímavá. A pokud ano, tak se na ní můžeme podívat právě teď. Takové bylo dnešní focení. Mám tady docela tři zajímavé snímky. Řekli jsme si něco o focus stackingu. Je to prostě
problematika, která je nutná řešit, ale jak říkám, pokud máte bezzrcadlovku, tak to ani řešit nemusíte, protože vám focus tracking připraví sám. Tady je důležité, protože jsem chtěl hlavně upozornit na to, aby jsme nepřekrývali popředí s pozadím, protože to potom bude velice těžké v editaci to potom dávat dohromady, protože je to prostě komplikované. Omlouvám se tady za ty auta, které tady projíždí, ale už se vracím v autu a jedu domů. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, tak mi dejte palec nahoru. Napište mi do komentáře, pokud máte nějaké dotazy nebo s nějakým jakýmkoliv mojím komentářem k jednotlivým fotografiím nějaký problém nebo podobně, že bych tam řekl nějakou blbost. Velice rád se taky poučím, nejsem znalec, nejsem odborník, dělám to všecko pro radost ve svém volném čase a taky zjišťuju nějaké další termíny, no, prostě všechno kolem toho. Takže určitě napište mi do komentáře, mě to pomůže a samozřejmě to pomůže i tomuto videu, aby se dostalo co nejvíce lidem. Takže moc krát vám děkuju a já se na vás budu těšit asi příští týden. Čau.